Dobrý den, přáteli naší kulinářské akademie. V tomto triku si ukážeme, jak si připravit základní linecké těsto. Podívejte se, co na to potřebujeme. Mám tady máslo změklé při pokojové teplotě, moučkový cukr, citronovou kůru, vanilkový nebo vanilínový cukr, špetku soli, žloutky a mouku. Všechny suroviny vypracuji v hladké těsto. Těsto mám hotové, přendám si ho na pracovní plochu. Ještě krátce vypracuji rukama. A já si vždycky tvaruju buď obdélník, anebo tvar takového velkého puku, podle toho, jak to těsto chci potom vyválet. Zabalíme do kuchyňské folie a necháme v lednici minimálně přes noc odpočívat. Díky tomu se nám s ním potom bude dobře pracovat a bude dobře vyválet i tvarovat. Linecké těsto používáme v každém případě hlavně na přípravu lineckých slepovaných koleček, ale i na přípravu různých koláčů. A pokud byste chtěli, můžete ho i zamrazit. A potom, až budete mít chuť na něco sladkého, jednoduše vyndáte z mrazáku, necháte povolit a můžete péct. Děkuji za pozornost a mějte se krásně. Kuchyně Lidlu není jen o tom, co uvařit. V kulinářské akademii vás naučíme i jak to uvařit. To vše najdete na našem YouTube kanálu.